Ahoj, vítejte u dalšího videa. A já bych jen krátce na úvod chtěla říct, že já samozřejmě vítám komentáře všeho druhu, kladné i záporné, protože samozřejmě jenom tak se dozvím, co se vám líbí a co ne. A jsem si vědoma toho, že je co pilovat, ale já si jenom myslím, že prostě každý z nás někdy začínal s něčím novým a komentáře typu, hele, běž dělat něco jiného a tak dál, jako jo, já to beru, někomu se to líbí, někomu ne, ale když už se někdo rozhodne napsat ten komentář, tak já bych byla ráda za takový komentář, ze kterého si třeba vezmu nějakou radu, jak se zlepšit a podobně. Jo, takže ano, komu se to nelíbí, klidně to napište, ale třeba to nějak i někoho víc zdůvodněte, abych mohla zapracovat na zlepšení. Takže to by bylo jenom tak na úvod. A teď už k případu. Dneska zavítáme do USA, přesněji na Floridu, a řekneme si o jednom takovém téměř dokonalém zločinu, který se stal v roce 1991. V jednom floridském městě Alturas právě žije nový manželský život 41-letá Peggy. Peggy si před 6 měsíci vzala za svého manžela Paje Kara a věřila, že ona a její 3 děti už budou konečně šťastní a spokojení. Jenomže už po těch 6 měsících se v manželství začaly objevovat nějaké hádky a úplně ten vztah ideální nebyl. Jednoho dne, když se Peggy vrátila domů z práce, tak se jí udělalo nevolno. Postupně se to zhoršovalo a Peggy opravdu bylo velice, velice špatně a stěžovala si na veliké bolesti končetin a celkovou nevolnost. A když její manžel Pai přišel domů, tak ji překvapivě odmítl odvést do nemocnice. Odmítl to s tím, že určitě to bude jenom nějaká chřipka a podobně. No ale nakonec po naléhání dětí, které měly o maminku velký strach, tak Pai svolil a Peggy skončila v nemocnici. V té nemocnici ale následně Peggy pustili zpátky domů, protože lékaři nenašli nic, co by je mělo nějak víc znepokojovat, a tak Peggy dostala jenom nějaké léky proti bolesti a měli zpět domů. Jenomže ten její stav se nelepšil a dokonce začalo být špatně i jejím 2 dospívajícím synům, takže nakonec jeli zpět do nemocnice všichni 3. A v nemocnici lékaři provedli několik dalších vyšetření a nakonec zjistili šokující věc. Všichni 3 členové rodiny Karů se pokusil někdo otrávit. V jejich těle totiž našli lékaři stopy tália, což je vysoce jedovatá látka, která je obsažena například v jedu na krysy a způsobuje právě velmi velké bolesti, vypadávání vlasů, úbytek váhy, celkovou nevolnost a je to tedy látka smrtelná. Okamžitě tedy byla zalarmovaná policie, rozběhlo se vyšetřování, které začalo i hned prověřovat, jak se jim mohla do těla prostě tady ta jedovatá látka dostat. A policie nejprve prověřovala taky i studny ve městě, půdu, jestli se nemohlo něco dostat prostě do plodiny, například skrz nějaká hnojiva a podobně. Potom ale policie zjistila, že v domě Karů někdo manipuloval svíčky od nových nevypitých lahví Coca-Coly. Oni zjistili, že se s těmi víčky hýbalo a policisty napadlo, že právě tady tento nápoj by mohl obsahovat honotálium. To, že byla teda Peggy a děti otráveny, tak to už bylo jasné. Ten pachatel mohl být kdokoliv, ale samozřejmě jako hlavní podezřelý, tak byl ten manžel Pai. Ono totiž to jejich manželství opravdu nebylo úplně šťastné, dokonce se šuškalo, že má Pai milenku, takže tady byl hned i možný motiv. A další teda podezřelá věc u toho manžela byla ta,
že až nyní při vyšetřování ten Pai přinesl na policii dopis, který měl před nějakou dobou přijít. A tady v tom dopisu jim neznámý pisatel vyhrožoval smrtí. Policii tady tohle přišlo hodně zvláštní, že to neoznámili už dávno. Ale prý přesto, že se oba báli, tak nakonec to policii prostě neoznámili. Všechno tedy směřovalo k tomu, že za vším stojí ten Pai. Jenomže když policie prováděla nějaký jako další testy na přítomnosti jedu i těm ostatním členům rodiny, včetně toho Páje, tak i v jeho těle našli stopy po tom Táliu. Takže jestli by teda bylo jako možný, že by si vzal sám trošku, jako aby třeba nebyl podezřelej, ale tady to se policii úplně nezdálo jako pravděpodobný. Tady ten jed je opravdu velmi nebezpečný. A dokonce se teda ještě zjistilo, že rodině byly před nějakou dobou otráveni dva psy. A s tím si do souvislosti toho páje už jako taky moc nedávali. Takže jako někdo je otrávit musel, to bylo jasný, ale kdo? Každopádně mezi tím v nemocnici byla stále Peggy i její dva synové. Ti se teda z toho nakonec úplně zotavili a bohužel po nějakém čase obdržela teda policie výsledky z té Coca-Coly, nalezené v tom domě. A tam se teda potvrdilo, že ty koly opravdu obsahovaly dusičnan tália. A tady s tím způsobem otravy se policie ještě nikdy nesetkala. Uvedla, že to byl opravdu jako velmi inteligentní nápad. Bohužel teda tuhle dávku Peggy nepřežila a zemřela na otravu tady tím táliem. Takže vyšetřovatelé už vyšetřovali nejen otravu, ale i vraždu a bylo nutné toho pachatele co nejdříve dopadnout. Při dalším prověřování obyvatel tak se zjistilo, že rodina neměla úplně nejlepší vztahy se svými sousedy. Těm sousedům údajně vadily nějaké práce kolem přestavby domu, vadilo jim, že si děti pouští nahlas rádio a podobně. Ale nebylo to nic, co by policii jako na první pohled, jako, co by bylo jako motiv vraždy. A když vlastně policie ty sousedy vyslýchala, byl to manželský pár, tak oni řekli, že absolutně jako o ničem neví, že se nevyznají v chemii, že prostě ani neví, jaká látka je jedovatá a ne a podobně. Ale když si potom následně policie tady ty informace ověřovala, tak zjistili, že to není tak úplně pravda. A soused George Trepal se totiž v chemii vyznal a to docela dost dobře. Dokonce on měl v minulosti vyrábět drogy, které obsahovaly nějaké množství i toho tália. Takže policie zbystřila a začali se o toho souseda zajímat trošku blíž a snažili se získat nějaké další důkazy. George byl hodně uzavřený člověk a byl taky velmi inteligentní. Takže oni na to museli jít opravdu velmi opatrně. Začali nejprve takovým tím klasickým prohledáváním odpadků a tak dál. Ale nic nenašli a oni jako na ně nic moc neměli, jo? Takže oni jako nemohli k němu domů jen tak přijít na domovní prohlídku. K tomu prostě neměli zatím povolení. Ale bylo jim jasný, že ten muž prostě něco skrývá. Potom ale policie přišla s jedním takovým zajímavým nápadem. A to tím, že na straží na George policistku v utajení. Tady tato policistka se jmenovala Susan Korek a na nějakou dobu se z ní stala Sherry Glynn z Texasu. Tady ta policistka se své role opravdu zhostila se vším všudy. Ona změnila účes, šatník, pustila se do vyšetřování a Susan, budeme jí teda říkat Sherry, tak zjistila, že vztah toho George a jeho manželky nebyl úplně idylický a tak se rozhodla, že na to půjde tak nějak žensky a měla cíl takový, že se mu prostě zalíbí a získá si jeho důvěru.
Sherry taky zjistila, že tady ten velice inteligentní George tak je členem Menzy a oni spolu s jeho manželkou pořádali takovou společenskou akci Menzy s poněkud jako zvláštním názvem. Jmenovalo se to Víkend vraždy Menzy. A ti členové si tam vlastně hráli na vyšetřování vraždy, kterou tady ta dvojice jako zinscenovali. Takže tady na ten víkend ta Sherry se přihlásila a její první osobní kontakt s tím Georgem byl už u vstupu, když si předávali nějaký jako formuláře. A následně teda se Sherry zapojila tady do té víkendové hry a pozorně sledovala, co takový víkend obnáší. Co bylo velmi překvapivé, tak byl samotný scénář tady té víkendové vraždy, protože se jednalo o otravu. A dokonce si všimla, že on si jako rekvizitu přinesl do té hry ten George výhružný dopis věnován oběti, který se jako velice podobal tomu dopisu, který vlastně dřív obdržela ta rodina Peggy. V průběhu tady té hry tak ten George hodně vtipkoval na účet policistů, přiznával se i k tomu, jak nesnáší právníky a tak dál. A při tady těch víkendových hrách tak se Sherry opravdu k tomu Georgeovi dostala trošku blíž. A koncem tady toho víkendu tak si spolu i povídali a dozvěděla se, že s manželkou chystají prodat svůj dům. Sherry okamžitě zpozornila. Ona opravdu byla jako fakt super chytrá. Jí to strašně pálilo. Ona prostě byla ještě chytřejší než ten George. Takže ona na to konto okamžitě teda zareagovala, že se nedávno rozvedla s mužem a shodou náhod prostě hledá nové bydlení. Takže jako, co kdyby se přišla podívat na ten jeho dům. Takže super. Oni se teda opravdu domluvili. A Sherry teda měla přece jen jako trošku strach, ale bylo nutné najít nějaké důkazy. A návštěva u něj doma, tak to byla opravdu veliká příležitost k tomu něco najít a získat tak povolení vlastně k té domovní prohlídce. Sherry tedy opravdu jako k němu domů přišla a musela být velmi nenápadná, protože pokud by se nějakým způsobem prozradila, tak to by byl konec. Takže ona opravdu velice nenápadně se rozhlížela kolem sebe. A teda jediné, co ji trošku znepokojilo v tu dobu, takže při prohlídce toho domu si všimla jakéhosi tajného průchodu, ve kterém ležela nějaká jako svázaná figurína. Takže tohle už jako bylo trochu zarážející, ale jako důkaz to ještě nestačilo. A ničeho jiného si Sherry nevšimla, takže po tady té prohlídce odešla. Ale její role tím samozřejmě nekončí. Následně Sherry pozvala George na procházku do parku a George teda souhlasil. Vyšli si spolu a začali se prostě zbližovat, povídali si a tak dál. Ono to pro tu Sherry muselo být jako velmi obtížné. Ona byla totiž, nebo ona si opravdu musela jako dávat pozor na to, co říká, jo? Třeba aby se neopakovala nebo aby se nějak nepřeřekla a podobně. Začala třeba Georgeovi popisovat vztah s jejím fiktivním manželem. Ona zase třeba využila toho, jak na tom vražedném víkendu ten George vyprávěl o tom, jak nemá rád právníky a tak. Takže ona si vymyslela, že ten její bývalý manžel byl právník, jo. A tady tohodle se ten George nějak chytl a začal dokonce plánovat, jak by se mu ta Sherry mohla pomstít tomu bývalýmu. Plánoval třeba konkrétně, že může jako ex-manžela udát za zneužívání a podobně, jo. No, takže takhle na procházku oni si spolu vlastně vyšli ještě několikrát a George se postupně té Sherry taky začal více svěřovat. A občas na sebe prásklo už něco jako i docela znepokojivého, například to, že on měl v minulosti brát nějaký stopaře, kterým nabízel sušenky, do kterých přidával nějaké halucinogeny.
a následně potom pozoroval, jak jsou tady ty jeho oběti jako dezorientované a tak dál. A vlastně tady při těch chvílích už teda začala mít Cherry velký stres, protože jako v přítomnosti někoho takového už to mohlo znamenat jako velké nebezpečí. Ona třeba v jeho přítomnosti například vůbec nepila, ani nejedla. Jenomže jak potom týdny plynuly, tak stále teda Sherry neměla bohužel nic takového, co by stačilo na nějaké obvinění. Nebo alespoň něco prostě na povolení k té domovní prohlídce. A už to i vypadalo tak, že se to celé zabalí, až najednou vlastně od George přišla zpráva, že se stěhují a ten jejich dům je volný. No a tady tohle pro Sherry byla úplně prostě super příležitost a řekla teda, že má zájem o pronájem toho jeho domu. A tak se taky stalo. A vlastně v momentě, kdy oni podepsali nájemní smlouvu, tak to znamenalo to, že si Sherry do domu může přivést na návštěvu už koho chce. Takže, jak se dalo předpokládat, tak první návštěva nebyl nikdo jiný než její kolegové policisté, kteří se vlastně i hned pustili do práce a snažili se v domě najít nějaké stopy po tom Táliu. Oni odebrali nějaké vzorky a čekalo se teda na výsledky. Ale ona se Sherry ještě rozhodla, že trošku na toho George zatlačí. Domluvila si s ním další schůzku a tam mu řekla, že se k ní zastavili policisté a na toho George se vyptávali. A ona mu to řekla takovým stylem, jakože co to má znamenat, jestli jako se něco děje a podobně. A vlastně na to konto jí ten George řekl, že to bude určitě kvůli sousedům, že se někdo snažil otrávit. Takže Sherry už začala vyzvídat trošičku jako víc a předstírala jako, že má strach, že co když se něco stane i jí, ptala se, jestli toho traviče už chytli a tak dál. A na tom Georgeovi bylo vidět, že už je jako značně nervózní a začal si ji jako taky jako vyptávat, jako na co se konkrétně ptali. A jako bylo na něm vidět, že je opravdu jako ve velkém stresu a něco tají. Potom to nějak jako zamluvili. A ten George začal Sherry navrhovat, jestli se nechce přijet podívat k němu na ten jeho nový dům. Sherry už teda cítila, že je velmi blízko, ale už se také stupňovaly její obavy a tak schůzku u něj doma odmítla. A to bylo pravděpodobně velké štěstí, protože několik týdnů na to tak přišly výsledky testů, které vlastně se prováděly z těch stop zajištěných při té policejní prohlídce v domě, který teda měla ta Sherry pronajmutý. A potvrdilo se, že se v domě našly stopy Thalia. Takže policie konečně měla dostačující důkaz, aby mohli vzít toho George do vazby. Oni se to teda zamířili k němu do toho nového domu. A to, co policie našla v tom novém domě, tak už bylo pro toho George prostě usvědčující. Oni totiž v tom domě našli velké množství chemikálií, našli také hlavně jeho tajný deník, kde plánoval, jak se zbaví sousedů. A co bylo velmi znepokojivé, tak bylo to, že policie objevila takovou jako tajnou místnost nebo takový tajný prostor, který byl komplet odhlučněný a uprostřed toho prostoru tak byla postel a v jejich rozích byly jako takové konstrukce, aby zde mohl být někdo přivázán a tak dál. A policie dokonce uvedla, že tady ten prostor mohl být připraven, aby tady ten George mohl jako někoho opravdu uvěznit, případně i mučit. A když se tady tohle dozvěděla ta Sherry, tak si ji opravdu udělalo velmi nevolno, protože si jako představila, co by se vlastně mohlo stát, kdyby k němu na tu návštěvu šla. A opravdu policie potvrdila, že vlastně v té místnosti opravdu mohla skončit právě Sherry, kdyby tady tu návštěvu v tom jeho novém domě přijala.
Navíc teda v domě se našly ještě různé nástroje, takové například miniaturní sady šroubováčků, ve kterých ten jeden chyběl. A údajně tady tím nástrojem měl vlastně ten George vytvořit nějaký jakoby ten otvor v té Coca-Cole, nebo pomocí toho si to měl ty víčka otevřít. A policie teda tady toho George následně obvinila a on nakonec teda skončil ve vězení, on teda dostal trest smrti a jako ono opravdu bylo velké štěstí, že teda, no štěstí, no, bylo to neštěstí, jo, ta Peggy, že zemřela Peggy, ale mohlo to skončit tím, že vlastně mohla zemřít opravdu celá rodina. Takže George dostal nakonec teda doživotí. Ta jeho manželka nikdy nebyla obviněna, ale já si o tom teda myslím trošku svoje, protože jako nevím, jestli si nejde nevšimnout, že si její muž doma hraje jako s chemikáliema a staví si tam nějaký jako tajný komory a tak dál. Nevím, jako, no, každopádně obviněná nikdy nebyla, možná o tomhle vážně nevěděla, ale podle mě si musela všimnout, že s jejím mužem prostě není něco v pořádku. Takže, no, ale teda každopádně obviněn byl pouze George, dostal teda trest smrti, na který ve vězení stále ještě čeká. A policie uvádí, že je George jako vzorný vězeň. A jediné co, tak si občas stěžuje na to, že si jeho spoluvězni nahlas spouští rádio. Takže to je za mě dneska vše k tomuto dílu. Já doufám, že se vám bude tento příběh líbit. Děkuji moc za sledování. Pokud se vám to video líbilo, určitě mi dejte odběr, mě to moc potěší a jak jsem říkala v úvodu videa, klidně mi napište nějaký komentář, ať už pozitivní nebo negativní. Já si určitě vezmu nějakou radu na to, jak a co zlepšit. Děkuju, mějte se hezky, ahoj!